Tak, dobrý den, já bych vás ráda přivítala na dnešní přednášce, která má název Akášické záznamy neboli vesmírný internet. A vlastně během dnešní přednášky bych vám ráda přiblížila, co jsou to akášické záznamy, co v nich všechno můžeme nalézt, jak nám mohou pomoci s odstraňováním našich problémů, negativních přesvědčení a bloků a hlavně, jak akášické záznamy mohou pomoci našemu duchovnímu růstu. Proč já jsem vlastně začala číst akášické záznamy? Já se duchovnímu poznání věnuju asi přes 20 let, zkoušela jsem různé metody a techniky a začátku jsem stále hledala nějakou metodu, která bude co nejrychlejší, nejúčinnější, ku pomoci jak sama sobě, tak k léčení vlastně lidí. A jak se říká, kdo hledá, najde, takže s tímto záměrem jsem vlastně objevila čtení akášických záznamů a od začátku jsem tím byla naprosto fascinována. Co všechno se tam dá udělat, co všechno se tam dá vidět, jak jsou efektivní, jak obrovsky pomáhají k našemu duchovnímu růstu. A i když je to spoustu let, už je těch případů mnoho, tak stejně s každým novým případem, jestli to tak mohu nazvat, s každou novou informací, mě to stále udivuje, co všechno je tam možné. Takže tuto svoji fascinaci, ten údiv bych s váma dneska ráda sdílela, prostě proč vlastně tak ráda čtu akášické záznamy. Co jsou to vlastně akášické záznamy? Akášické záznamy, nebo můžete se setkat i s názvem Akášická kronika nebo Akášická knihovna, je vlastně takové informační pole, kde jsou uloženy informace. Proto jsem to i nazvala vesmírný internet. Můžeme si to představit, je to něco podobné jako náš internet, akorát na rozdíl od našeho internetu, tak tam ty všechny informace jsou pravdivé. Možná se k tomu jednou dostaneme i s naším internetem. Takže je to opravdu informační pole, kde je uloženo všechno ovšem ve vesmíru. O všech duších, všechny naše poutě, všemi minulými životy, všechno, co si duše myslela, co dělala, všechno je to vlastně už navěky uloženo v akáše. I informace o celých vesmírech. Když například vznikne vesmír, vezme si informace právě z akášického pole a po zániku zase všechny informace vlastně skončí v akášickém poli. Když se na to kouknete logicky, tak to dává smysl. My máme naší paměť, tak proč by vesmír neměl mít svoji paměť? Protože akášickým záznamům se vlastně říká kniha boží paměti, je to vlastně boží paměť. Ano? A tyto akášické záznamy jsou zde proto, aby nám pomáhaly v naší duchovní cestě. Něco, co už jsme vlastně někdy dělali, nějak jsme se z toho poučili, můžeme si načíst tyto informace v akášických záznamech, nemusíme to znova opakovat. Takže je to prostě pro naší pomoc, pro náš duchovní růst, aby jsme vlastně nám to pomáhalo v naší životní cestě. Vlastně to samotné slovo akáša, tak to pochází ze sanskrtu a znamená to pralátka, prapodstata. Vlastně hinduisté věřili, že akáša, tady tato pralátka, bylo na počátku všeho. Z akáši, že vzniklo všechno ostatní. Nejprve čtyři živly a z nich další věci. Že je to prostě takový pátý element, ale který je zároveň prvním, v něm je obsaženo kvalita úplně všeho ve vesmíru. Nazývali to božím světlem. Takže to je vlastně pro hinduisty akáša. Pralátka, prapodstata úplně všeho. Je to vlastně zdroj světla. Jinak lidstvo vlastně zná akášické záznamy už po staletí. Akášické záznamy nemají nic společného s žádným náboženstvím, ale samozřejmě náboženské systémy věděly o existenci akášických záznamů. Takže třeba v křesťanství nebo v judaismu můžete najít zmínky právě o akášických záznamech. Nazývá se to například kniha života nebo kniha božích pamětí. Například Bible je mnoho zmínek, že Ježíš řekl učedníkům, tak a teď vám řeknu vše o knize života, kde jsou napsány všechny skutky a všechny slova lidí. Takže když se někdy setkáte s tímto názvem, abyste věděli, to je vlastně akášické pole. V současné chvíli i kvantová fyzika potvrzuje vlastně existenci akášického pole, nazývá to pole A nebo pole nulové energie, jo? Kde jsou uloženy všechny informace.
Vlastně potom, co se týče 20. století, tak už jsme začali slyšet první zmínky o Akáše, už to začalo být známější i pro širší publikum. Na začátku 20. století, tak například fyzik Nikola Tesla, tak se zmínil o Akáše ve své přednášce Největší úspěch člověka, kde označil vlastně Akášu za takový éter médium, z kterého je vytvořen vesmír. Tak to byla taková první zmínka ve 20. století. A potom známý prorok, říká se mu spící prorok Edgar Cayce, který vlastně se napojoval na akášické záznamy si přes 40 let. Po něm zbylo asi 14 000 záznamů, mnohé z nich jsou přeloženy do češtiny, kdybyste měli zájem, dají se krásně sehnat. Tak ten se vlastně napojoval na akášické záznamy, to je takový nejznámější zdokumentovaný mystik, který se napojoval na akášické záznamy. Říká se mu spící prorok proto, protože on se vlastně na ty záznamy napojoval ve spánku, někdo u něj musel sedět, on mluvil ze spaní, ten někdo to zapisoval a po probození vlastně si nebyl vědom, co říkal. V dnešní chvíli naštěstí už máme i jiné metody, že nemusíme chodit do spánku, by to nikdy nevadilo. Takže to je vlastně 20. století. Jinak, jak jsem řekla, lidé znali akášické záznamy po století, ale celou dobu byla o existenci Akáši vlastně vědělo jenom úzká skupina lidí. Bylo to pouze pro zasvěcence, pro učence. Museli chodit vlastně dlouho do školy, dlouho se vzdělávat, než mohli vstupovat do akášických záznamů. Takže jak na západě, tak na východě, tak existovaly, můžeme to nazvat takové ezoterické školy, kde se vlastně toto vyučovalo. A bylo to opravdu jenom pro úzkou skupinu lidí. Ano? Nebylo to možné pro široké pole veřejnosti. Co se děje teďkom? Časy se změnily. Proto já vždycky říkám, v jaké úžasné době žijeme, jak je to přelomová doba. I z toho důvodu, že teď vím, že vlastně akášické záznamy už jsou zpřístupněny pro každého. Pro každého, kdo chce. To je to důležité. Pokud chcete, pokud máte tu vůli, chcete se nějak rozvíjet, už může vlastně kdokoliv z nás vstupovat do akášických záznamů. Takže už to není pro úzké skupiny lidí, ale dnes už se to otevřelo pro všechny. Proč to tak je? Protože v současné chvíli my vlastně už přejímáme odpovědnost za svoji spiritualitu. Po celá staletí lidské historie jsme vždycky potřebovali nějakého prostředníka. Někoho, kdo nám řekl, v čem máme věřit, jak máme žít, jak se máme chovat. V dnešní době už to není potřeba, naopak, už je to na obtíž. Nyní vlastně každý člověk sám za sebe už má zodpovědnost za svoji vlastně spiritualitu, za to, čemu věří a za své spojení s Bohem, za své nalézání božské podstaty. Proto je tato doba tak zlomová, tak opravdu přelomová. My jsme vlastně od roku 2012, tak neustále stoupají vibrace planety. Ten tlak už se na nás opravdu zvyšuje. Ono to vypadá, že stojíme vlastně na pokraji katastrofy, ale je to z toho důvodu, že opravdu to staré už nám neslouží, ale stále v tom žijeme. A to nové ještě nepřišlo, to přichází postupně. Proto to vypadá tak, jak to vypadá, že to vypadá vlastně hůř než kdykoliv předtím, ale je to opravdu jenom ten proces zlomu, který vlastně nastupuje, že už se to opravdu láme. Třeba minulý rok, nemusíme chodit tak daleko, víte, co se dělo minulý rok? Já jsem naprosto přesvědčená, že minulý rok byl kvantový skok pro lidstvo, který ovšem oceníme až s odstupem času, protože my všichni jsme byli nuceni vyjít ze svých stereotypů, začít uvažovat jinak. Co si z toho každý z nás vzal, to už je na něm. Ale stejně celý proces se odehrál nejjemnějším možným způsobem, jaký byl možný. Ano? Pokud se něco odehrává velice tvrdým způsobem, stejně je to ten nejjemnější způsob, protože jemněji už to nešlo, protože by to nemělo ten požadovaný účinek. Takže i to, co se nám dělo, bylo opravdu z důvodu nejjemnějším způsobem, aby se už lidi probudili a začali už vlastně fungovat a přemýšlet jinak. Jak bylo kdysi napsáno, nejdřív přijde Boží syn a potom přijde syn člověka. Tak Boží syn už přišel, už je to mnoho let, ten vlastně vystavil polovinu mostu od Bohu vlastně k lidem a teď je to na synu člověka.
Ale už nečekejme žádného spasitele, že k nám přijde. My už se není musíme spasit sami. Takže vlastně ten syn člověka, ten dříme v každém z nás, aby se člověk probudil a spojil se právě s božskou podstatou. Možná generace po nás už to vůbec nebude řešit. Možná už to pro ně bude naprosto přirozené. Ale nyní opravdu je ten zlom, v kterém my žijeme. A akášické záznamy vlastně nám slouží jako obrovský pomocný nástroj k tomu, abychom se probudili, abychom se propojili se svým božským zdrojem. Proto jsou k nám vlastně otvírány a můžeme v nich číst. Je to obrovská pomoc a slouží to vlastně k zvyšování naší duchovní moudrosti. Takže vlastně tolik k akášickým záznamům. Teď, co v nich všechno můžeme nalézt? Tak, jak jsem řekla, je to kronika, je to opravdu, můžete si to představit jako archív, kde je uložené veškeré informace, takže můžeme se tam podívat na svoje minulé životy. Pokud byste tam dali jenom informace, chci vidět svoje minulé životy, máte možná po 10 letech co dělat. Takže vždycky chceme tam jít s nějakým záměrem. Například třeba na seminářích říkám lidem, tak si třeba řekněte nějaké povolání, které třeba v tomto životě děláte, anebo ho neděláte a chtěli jste ho vždycky dělat třeba, jo? Třeba vás zaujalo, ale nikdy jste ho nedělali. A koukněte se, kde jste v minulých životech už to povolání dělali, jo? A ukážou se tři minulé životy, vlastně takové nejpodstatnější, které nám ukáží, co se tam stalo. A třeba často se může stát, že člověk třeba ho zajímá nějaká práce, nějaké povolání, ale nikdo to v tomto životě nedělal. Důvodem může být právě, že už to dělal předtím, protože všechno, co nás zajímá, už jsme většinou předtím někdy dělali. Že už to někdy dělal předtím, v minulých životech a stalo se tam třeba nějaký problém, nějaká katastrofa. Tak to se dá samozřejmě vyčistit a třeba ten člověk tu práci začne dělat. Takže takhle v minulých životech. Dále se tam dá najít vlastně. Můžeme se podívat například na všechny vynálezy. Protože v akášickém poli jsou všechny potenciální možnosti. Ale co se stane? Já když si otevřu akášické pole, určitě se mi tam neukáže nějaký objev z fyziky, protože prostě fyzice vůbec nerozumím. Takže to se otvírá lidem, kteří opravdu třeba v tom oboru už fungují. Třeba Edison i Einstein, ty chodili do akášických záznamů, i to říkali. A když člověk už je takhle na to připraven, ten objev vlastně k němu přijde. Protože v akášickém poli jsou vlastně všechny vynálezy a postupně se nám ukazují, když jsme na to připraveni. Se napiju, pardon. Třeba, když je to ještě v té potenciální možnosti, když to ještě není tady v hmotném světě, tak je ze začátku poměrně těžké ten vynález vlastně sem něco nového vlastně přinést. Ale jakmile už je to na našem hmotném světě, tak už je to potom daleko jednodušší pro všechny. Proto se třeba stává, že nějaký vynález vynalezlo spousta lidí, nebo několik lidí vlastně na celém světě ve stejnou dobu. Ano? Protože už tady to existovalo z té potenciální možnosti, to nejtěžší už se stalo a pak už to bylo přístupnější vlastně pro všechny. Takže takhle je to vlastně z vynálezy. V akášickém poli jsou vlastně i všechny možnosti naší budoucnosti. Všechny jsou tam obsaženy. Těch je celá řada. A my si vlastně můžeme vybrat, který ten potenciál budoucnosti chceme pro sebe. My si bohužel většinou vybíráme to, co nechceme. No. Ale je tady ta možnost, opravdu tam jsou potenciální možnosti, všechny potenciální možnosti. Teď už nám to připomíná kvantovou fyziku, že? A z toho my si vlastně můžeme stáhnout za správných okolností tu budoucnost, kterou vlastně chceme sami pro sebe. Takže takhle z možností budoucnosti. Může se v akášických záznamech, třeba já dělám pro klienty, když si třeba rozhoduju mezi dvěma věcma. Třeba nevím, jestli zůstanu v téhle práci, co dělám, anebo třeba jestli půjdu na volnou nohu, začnu dělat něco jiného. Mám z toho strach, jestli mám udělat ten krok. Tak v tom akášických záznamech se můžu kouknout, jak by to vypadalo za rok, za 5 let a za 10 let. Ano, tak třeba klient má práci, třeba dělá účetní. A já se kouknu za rok, to vypadá stejně, jako to vypadá teďkom. Naprosto stejná energie. Za 5 let už tě to opravdu nebaví, už tam začíná vyhořelost a za 10 let určitě už tam nechceš být prostě vůbec v té firmě. A pak se koukneme třeba na druhou možnost, že ten klient přemýšlí, že bude třeba na volnou nohu, začne dělat něco jiného. A já se kouknu a vidím za rok. No, hele, je to těžký,
máš třeba už nějaký klienty, nějaký peníze vyděláváš, jo, ale ještě to není sranda. Za 5 let, hele, už je to pohoda, už opravdu se tím uživíš. A za 10 let, no úplně paráda, nádherná, jsi spokojený. Jo. A když to takhle člověk jenom slyší, tak se snáze i rozhodne. Třeba v tomto případě asi, že na tu volnou nohu půjde. A ten první rok prostě ví, že to tam bude, že to nebude jednoduché hned, ale že to zvládne, že to bude stát za to. Tak to vlastně to, takhle to slouží k možnosti budoucnosti. Jinak vlastně budoucnost, ta nám není dána. My si každý den vlastně rozhodujeme, jak vždycky říkám, jak přemýšlím dneska, budu žít zítra. Takže my se narodíme samozřejmě do nějakého osudu, ale ten osud má v sobě miliony možností. Ano. Takže není nám to dáno, že vlastně nemáme odpovědnost za svůj život. Ale my si můžeme vědomě každý den rozhodovat. Mně se třeba začalo ukazovat v akášických záznamech budoucnost, aniž bych o to nějak stála, ale samo se mi tam začalo otvírat, ale vždycky je to tak do toho jednoho roku. Protože tam už ty energie jsou tak rozjeté, ten člověk už něčem žije, už nějak funguje, třeba právě ke mně přijde, třeba že řeší práci nebo vztah. A já do toho roku už uvidím vlastně, co se tam bude dít, třeba přelom červenec, srpna, bude tam nějaký zlom. Takže takhle do toho roka vlastně už je to tam vidět, protože už ty energie jsou vlastně nějakým způsobem rozjeté, už to jede. Takže takhle je to vlastně, co se týče budoucnosti. V akášických záznamech se můžeme kouknout i na všechny příčiny nemocí, protože každá nemoc má svoji příčinu. Je to duchovní příčina. Není to nic jiného, než se nám říká, jdeš špatnou cestou, změň to. To je celé. Nejdřív chodí ty varování menší a když to nebudu poslechnem, tak samozřejmě přijde nějaká vážnější nemoc. Ale vždycky ta příčina nemoci je v duchovní rovině. Můžeme se kouknout na vztahy. Na vztahy s našimi rodiči. Proč jsme si je vybrali? Vztahy s našima partnerama. Pracovní vztahy. Problematické vztahy. Karmické vztahy. Na to se všechno můžeme podívat, jaký je důvod vlastně, proč máme ten který vztah. Jestli už jsme ten vztah měli s daným člověkem v minulém životě, většinou ano, pokud jste třeba manželé 20-30 let, tak určitě tam ty vztahy probíhaly už v minulých životech. A může se tam samozřejmě i vyléčit, když vztah má nějaký problém. Někdy se tam ukáže, že samozřejmě, že už ty dva lidé třeba už si dali, co měli, už spolu nemají být, ale někdy opravdu je to třeba naprostá prkotina. Jo? A mezi těma dvouma se postavila zeď. A to manželství, ten vztah prostě nefunguje. Jo. Já mám třeba příklad jedné klientky, kdy se stalo, že měli nějakou chatu s manželem a nějak ta chata se vytopila. A ten manžel zrovna nemohl přijet, tak ona tam musela prostě dělat tu těžkou práci v holinkách, prostě vlastně brát tu vodu a všechno tam zařizovat. On prostě nemohl přijet. A v ní, ona si to ani neuvědomila, ale ona se vnitřně tak naštvala na svého manžela, že ona musela dělat tu mužskou práci, tak v něm přestala vidět muže a pak 20 let, opravdu to trvalo 20 let, mezi nima byla vlastně zeď. Jo? Ta křivda nám vždycky mezi náma postaví takovou zeď, která nabírá větších a větších rozměrů, až je to vlastně neproniknutelná bariéra. Jo? A tuto se dá potom velice, velice krásně vyčistit třeba v akášických záznamech nebo jinými metodami a ten vztah se opravdu změní a i ten člověk se k vám začne vlastně chovat jinak. Takže to jsou vlastně vztahy. Na naše talenty. Můžeme se kouknout, jaké máme talenty. Každý z nás má velké množství talentů. Většinou si to neuvědomujeme, takže v akášických záznamech se můžeme podívat i tohle, jaké máme vlastně talenty. Talent není vlastně nic jiného, než 10 000 hodin tréninku. Takže když už se někdo narodí s nějakým talentem, tak už to dělal v minulých životech. Nebo když třeba chcete, to je taková vize do budoucna, když chcete v budoucím životě být na něco velký talent, trénujte teďkom, ono jednou ten výsledek přijde. Ale lidé se většinou nezačnou dělat nějakou činnost, protože se jenom bojí, že by v té činnosti selhali. Ano, tento strach blokuje strašnou spoustu lidí, aby vůbec něco začali dělat. Že na to prostě výmluva, nemám na to určitě talent. Jo? Vůbec tohle neřešte. Když už vás něco zaujme, tak tu schopnost k tomu většinou máte. Jinak by vás to prostě nezaujalo, jestli je to opravdu vaše. Takže to prostě začněte dělat. A neřešte nic jiného, jestli vám to půjde, jaký bude výsledek. Vůbec to neřešte. Řešte jenom to, jestli vás ta činnost baví. Protože jestli vás ta činnost bude bavit, i když to zatím třeba nebudete umět, jestli vás ta činnost bude bavit, věnujete tomu obrovské množství energie. A když něčemu věnuju obrovské množství energie,
tak ta energie se mi prostě jeden den musí vrátit. To je zákon zachování energie. Akorát ve změněné formě. Výsledek, třeba úspěchy, nebo ve formě peněz. Vždycky se to prostě vrátí. Takže je to opravdu jenom o cviku, o tréninku. Takže pokud chcete něco dělat, začněte to dělat. Neřešte, jestli na to máte talent. Ono se to všechno ukáže. Řešte jenom, jestli vás to baví. Dále se můžeme kouknout v akášických záznamech, například na poslání naší duše. Proč jsme se sem narodili? Jaké je naše poslání? V současné chvíli je to většinou tak, že je to opravdu pomáhat druhým, aby jsme se tady opravdu začali být zase společenství jedno pro druhé, ale každý má vlastně jinou tu kvalitu. Někdo může pomáhat druhým mluveným slovem, někdo psanou formou, prodávat v obchodě a tak dále. Takže těch možností je celá řada. Takže můžeme tam kouknout i vlastně na naše poslání duše. Zrovna tak se tam můžeme kouknout na ideální práci, třeba která je pro nás, to mi chodí klienti velmi často, že neví, jakou práci mají dělat, že ta současná už vlastně nebaví, takže můžeme se kouknout i vlastně na ideální práci, která je ta vaše práce. Můžete se kouknout na historii pozemků, domů. Většinou k tomu nepotřebujete svolení, pokud je to vaše, váš byt nebo váš domov, tak vy jste vlastník, tak nepotřebujete ničí svolení a můžete se kouknout na historii. Třeba někde se cítíte dobře, někde se cítíte špatně. Proč to tak je vlastně? Dá se to i vyčistit. Nebo i když jste v pronájmu, taky to jde. Třeba jednou jsem se koukala klientovi a tam jsem viděla úplně, že tam bylo prostě bojiště. Na pozemku bylo bojiště. Jako to řekla, tak tam bych teda asi žít nemohla. A on řekl, ne, mně se tam hrozně líbí, já jsem spokojený, já sbírám zbraně, takže mě tohle baví. Takže každý to máme jinak, takže on zrovna na tomhle pozemku vlastně byl spokojený. Můžeme se koukat vlastně i na zvířata, léčit tam zvířátka. Třeba jestli máte třeba pejsky z útulku nebo opuštěné kočičky, tak ty zvířátka tam většinou mají takový strach, jako oni to teda samozřejmě prožívají jinak než my, ale třeba nechtějí být doma sami, protože se bojí opuštění, takže i ty zvířátka se dají krásně vlastně léčit v akáše. A já mám třeba kocoura, vždycky, když jsem, on je taky byl opuštěný, když jsem ho v začátku léčil, a to jsem ani nebyla doma, jsem byla třeba někde, koukla jsem se na něj do akáše a pak jsem přišla domů, no ten se mohl zbláznit radostí, jak to zvíře i to cítilo, se řekla, ty jsi věděl, že jsem se na tebe koukala, takže i takhle to jde, zvířátka. I celý druh, můžeme se kouknout na historii země, můžeme se kouknout na vlastně historii společenství, na historii měst. Třeba v kterém městě bydlíte, proč jste se tam narodili, jestli už jste tam někdy žili, jestli vás to tam baví, nebo kam jste se přestěhovali. Takže to je velice zajímavé se kouknout vlastně i na energii měst. Já vím, že jsem se takhle koukala jednou na Plzeň, jsem měla přednášku v Plzni a než jsem se koukla vlastně do akáše, tak jsem tak řekla, jo, tak Plzeň, tak mi jela hlavou ta historie toho 20. století, prostě osvobozen americkou armádou, jo, Škodovka, průmyslový město a tak dále, tak takhle jsem s tím počítala, koukla jsem se do akáši a jenom v akáše jsem viděla zelen hvozdy prostě. To je krásně a právo várečné. Vlastně v tu chvíli jsem si uvědomila, že Plzeň má 700 let, že je to opravdu staré město, takže takhle se mi ukázala ta historie o historii Plzně a co na tom bylo zajímavé, mi vždycky cítit vlastně ta energie a já jsem cítila takovou pohodovou, přátelskou energii. Jako když si po nedělním obětě dáte to plzeňské pivo a to je přesně energie Plzně. Taková ta pohoda, ono nic neuteče, je to ono. Takže tam to bylo, já úplně jsem pochopila, proč ta energie taková je. Můžete se kouknout i třeba na národy, na historie národů. Jak jsem zmínila na začátku, akášické záznamy jsou tady především, aby navyšovali naší moudrost. Co to je vlastně ta moudrost? Nám by v životě nemělo vlastně nic vadit. K ničemu bychom neměli mít negativní postoj. Ke všemu bychom měli být pozitivní nebo neutrální. Takže když k něčemu máte negativní postoj, vlastně kritizujete stvoření, že je na tom něco špatně. Tak může se stát, že třeba můžu mít negativní postoj třeba k Němcům. Jo? Třeba nebaví mě prostě Němci, mám s nima nějaký problém. Já se kouknu do akášických záznamů, proč je ten národ takový, jaký je. A tam se mi vlastně ukáže ta historie, ukážou se mi ty důvody, proč jsou, jací jsou, že vlastně nemohou být jiní, třeba kdyby mi vadili. A v tom okamžiku já to vlastně pochopím. Já pochopím, nevím, proč jsem si zvolila Němce, že oni se chovají tak, jak se chovají, protože lépe se chovat nemůžou, že to prostě je jejich přirozenost, jo? Něco se tam třeba stalo. Takže a v tom okamžiku mě vlastně ty Němci přestanou vadit. To je ta moudrost. Že já najednou přestanu mít ten negativní postoj, ale začnu mít buď neutrální, nebo pozitivní postoj.
to je ta moudrost, že se mi to změní, jo? Že ke všemu bych měla být taklanc. Takže proto vlastně ty akášické záznamy je to takový obrovský pomocník, který nám pomáhá skutečně na tom našem duchovním vývoji. Jinak dá se tam odstranit celá řada vlastně problémů. Takhle nejvíc pracuji s klienty. Všechny možné křivdy, negativní přesvědčení, vzorce emoční, které máme od dětství, které už nám prostě neslouží. To všechno se v akáše vlastně krásně ukáže a dá se to odstranit. Třeba co se týče křivdy, to spousta lidí u sebe nosí celý život nějakou křivdu, znáte to. On mi něco proved a prostě já na něj budu naštvaná celý život, protože ten si nic jiného nezaslouží. Komu tím ubližuju? Jenom sama sobě, protože já prostě tu křivdu v sobě mám a buduju si s tím okolo sebe bariéru. Ten člověk, tomu je to úplně jedno, že jo, jako jo, ale já si nesu ten batoh na zádech. Když si otevřu akášický záznamy, můžu tam vidět ty příčiny, proč se to stalo. Třeba měla jsem jednoho klienta, pánovi bylo přes 50 let, ale stále v sobě měl křivdu, že prostě když byl malý kluk, tak jeho táta mlátil. A celý život prostě žil s tou křivdou. Nejenom, že nemluvil s tím vlastním otcem, vlastně ho měl úplně znegovaného. A pokud máme znegované svoje rodiče, tak máme prostě znegovanou polovinu sebe. No. Opravdu v dospělosti bychom na své rodiče neměli koukat jako na ty bohy, to je dětský pohled, ale ani bychom na ně neměli koukat pohrdavě. Jo? To vlastně negujeme sami sebe. Měli bychom na ně koukat, jsou to prostě lidé, dělali chyby nejlíp, jak mohli. Tohle je takový dospělý přístup. No a ten pán měl o sobě pořád křivdu, že prostě táta ho mlátil. Jsme otevřeli akášické záznamy, nebo třeba krásně to vidět i v rodinných konstelacích. A samozřejmě pán zjistil, že táta ho mlátil, protože ho mlátil jeho otec a toho mlátil, že to prostě v celém tom rodu to takhle probíhalo. A v tom rodu to bylo brané jako projev lásky. Ano, skutečně mlácení je stále projev lásky. No. Úplně nejhorší je nezájem. Pokud rodiče nemají zájem, to potom třeba může člověka udělat sociopata. Ale mlácení je pořád projev lásky. I někdo to říká, kdybych tě neměl rád, tak tě nemlátím. Jo. Není to úplně nejlepší způsob lásky, ale pořád je to projev lásky. No a ten klient teďkom viděl, proč to jeho otec dělal. Že pro něj, protože on to zažil v dětství, tak pro něj, ani by si to třeba uvědomoval, to byl projev lásky. Proto to takhle dělal i svýmu synovi. A v tom okamžiku, co přišlo, ten pán to skutečně pochopil a tu křivdu naprosto pustil. Ano, naprosto si to vyčistil, protože už pochopil tu příčinu, proč se to dělo. Takhle vlastně. A jemu se neskutečně ulevilo. Protože takový to... V ezoterice je to docela častý někomu, že musím odpustit, odpouštím ti, že jsi mi tohle provedl. Prosím vás, to jsou všechno falešné představy. Když někomu jakoby odpouštím, tak už se vlastně stavím nad něj. Že já jsem ten skvělý, on mě něco provedl, on je ten špatný, ale já tě milostivě odpouštím. Takže to je opravdu falešná představa. Takhle to nefunguje vlastně. Odpuštění je, Jaroslav Dušek to krásně vysvětluje, odpuštění je vlastně odpuštění té energie. Takže zbavení se té křivdy, co mám u sebe, té negativní energie, už jí dát pryč, aby mi už vlastně nezavazovala v životě. Takže takhle. Jak jsem říkala, pak tam máme spousta přesvědčení, emočních vzorů, je toho celá řada těch vlastně možností, problémů a vrstev, co se dá vlastně v akášických záznamech vlastně poléčit a změnit. Můžeme se tam kouknout i na rodovou linii, na rodovou karmu, jo? Když jsme se narodili do nějaké rodiny a má tam vlastně rodovou karmu, zvláště v současné době už je to velmi povoleno, protože ty rodové karmy, co se zase přenášely po staletích, už nejsou potřebné. Naopak, jsou už na obtíž. Protože my už tady máme dělat úplně jiné věci, než se vlastně zabývat karmou a dělat to, co vlastně musíme, proč v tom rodě to tak bylo. Takže rodová karma se dá rozpustit velice pěkně. Třeba spousta lidí dneska nemá děti, podvědomě neví proč, ale podvědomě cítí, že si chtějí nejdřív už změnit vlastně rodovou karmu, aby se to nepřenášelo na další generace. Jo, i v tomhle vidím, jak je ta dnešní doba vlastně úžasná. Že to, co předtím trvalo staletí a šlo to velice pomalu, teď to jde takhle prostě rychle. Takže to je vlastně rodová karma. A jednak, co se týče karmy jednotlivce, tak se mi to začalo ukazovat tak asi tak před půl rokem, akášickým záznamem, že opravdu už je možnost rozpustit karmu. Co je to vlastně karma? To je vlastně jenom zákon příčiny a následku. Něco jsme udělali, někam jsme vyslali nějakou energii, ta se nám zase vrátí.
prostě opět zákon zachování energie, ale teď už to není potřeba. Jo. My tady opravdu už nemáme mít vlastně, když tak řeknu, pikat, ale to nepikáme, to je prostě, to není žádný trest. Za naše minulé skutky už se to opravdu může rozpustit. Jo? Už není prostě potřebu vlastně vůbec karmu mít. Říkám, je to příčina a následek. Protože už máme mít na práci něco jiného. Když teda už nemáte karmu, tak je ta odpovědnost ale opravdu úplně na vás. Jo? Už nejste vázáni něčím, co máte dělat, ale opravdu už se rozhodujete sami za sebe vlastně svobodnou vůlí. Ale říkám, byla jsem překvapená, že tak posledního půl roku Že už ta karma jde. Je to teda vždycky obrovský vítr, takový průvan úplně. Takže co se týče tohle. V Akáši můžu vlastně i získat informace k tvůrčí práci. Je to takový jakoby polibek můzy, jak tomu nazývají umělci. Takže když třeba budete tvořit, tak můžete tvořit vlastně v Akáše a bude se vám tvořit vlastně lépe. Jo, spousta umělců třeba opravdu tvořilo v akášickém poli. Jinak, co se týče tvorby, strašně moc lidí má zablokovanou kreativitu a bojí se vlastně něco vytvářet. Máme i taková přesvědčení, že umělcem se člověk musí narodit, je na to speciální talent, takže spousta lidí ani nikdy nezačne nic vytvářet, protože to máte vlastně zablokované. Zrovna tak, jako u těch talentů, chcete něco tvořit, jděte, tvořte. Vůbec se nebojte výsledku, ale jenom jestli vás to bude bavit, že zažijete ten tvůrčí proces a pak ten výsledek se opět zase jednou vlastně dostaví. Akášické pole si můžeme otevřít i vlastně, pokud se učíme. Takže to učení nám potom jde lépe vlastně. Je to takový jako ten text, kdy už bychom si někdy četli. Je to takové opravdu jednodušší. Takže 10 minut. Jsem říkala, že mi dáte 5 minut navíc. Mám potom, když se těch 5 minut navíc, nebo je 3-5, ještě 10 minut, nebo můžu 15, nebo je těch, nebo je 15, jo, děkuju. Když budete pracovat s akášickými záznamy, tak budete cítit, že se vám začíná velmi navyšovat intuice. Protože vlastně v těch akášických záznamech, když se tam dostanete, osvítí vás takové světlo, říká se tomu, že vždycky člověk je nakrátko osvícen, jo? Opravdu se dostane jakoby blíž k Bohu. Pokud máte problém se slovem Bůh, můžete si tam dosadit vesmír, univerzum, jak chcete, ale jinak nikdo nemá problém s Bohem. Ale někteří lidé mají problém se slovem Bůh. Takže v těch akášických záznamech opravdu se tam najednou cítíte obklopeni k lidem, láskou a mírem. Opravdu jakoby na chvilku osvícení. Protože opravdu ta jejich hlavní funkce je, aby nám pomáhali k moudrosti naší duchovní cestě. Takže ta intuice se tam opravdu velmi, velmi zvyšuje. Co mě třeba hodně baví na akášických záznamech, je objektivita. Protože cokoliv my vlastně děláme, tak to děláme ze svého subjektivního pohledu, ze svého subjektivního názoru, jo, který jsme si formovali na základě našich zkušeností, schopností a tak dále. A je velmi těžké se z toho vymanit, dostat se vlastně nad to. Téměř to nejde. V těch akášických záznamech tam opravdu můžete vidět objektivitu. Někomu chcete poradit a můžete to vidět opravdu objektivně, bez vlastně svého názoru. Já jsem si to uvědomila jednou před lety u jedné klientky. Byla taková mladá, hezká holka, přišla ke mně, že řeší práci. Vždycky někam nastoupí, jí třeba za chvilku povýší, ale jí to nebaví a za chvilku zase odejde. Tak co by měla dělat za tu práci? Ona pořád pracovala v jednom oboru, tak jestli má změnit obor a tak dále a tak dále. A já už jsem se nadechovala a chtěla jsem jí říct, no tak to musíš studovat a pracovat na sobě a rozvíjet se a tohle to všechno. Jsem se zarazila a říkala, to platí pro mě, to je můj názor, takhle to mám ráda já. Otevřela jsem si akášické záznamy její, koukla jsem tam a najednou jsem viděla, že nedělá nic. A já jsem jí řekla, hele, ty asi nechceš pracovat. A ona se začala smát a řekla, no konečně to někdo řekl. Až se úplně rozkašlu, jak bude konec. Ona řekla, já to mám takhle vlastně od dětství. Já to tak mám, já jsem nikdy nechtěla pracovat.
A já jsem říkala, no tak si mladá hezká holka, tak se bohatě vdej. On říkal, no mě už to říkají všichni, jako jo. Říkala, ona říkala, já bych byla spokojená, já bych tak tu rodinu a všem bych pomáhala takhle. Ale byla naprosto vlastně s tím spokojená. A tam jsem si vlastně uvědomila, že pokud bych jí to řekla sama za sebe, pokud bych jí to řekla dostatečně přesvědčivě, tak ona by třeba šla, začala na sobě pracovat a tak dále. Ale nebylo by to její. Ale takhle to bylo opravdu její. Takže ta vlastně ta objektivita v těch akášických záznamech je krásně vidět. Tak. Lidé se mi třeba ptají, kdo se může napojit na akášické záznamy, jestli je k tomu potřeba nějakého speciálního daru. Ano, je k tomu potřeba speciálního daru, ale ten dar máme v sobě všichni. Ano, všichni máme tu možnost se rozvíjet a napojovat se třeba na akášické záznamy. Ale můžeme to mít více či méně zablokované. To je celé. Jo? Takže opravdu třeba odstranit ten blok, někdo z toho má strach a tak dále, ale tohle z toho není to výsadou jenom pár jedinců, ale všichni v sobě máme ten dar. Tak. Ano, ptejte se. Tu schopnost, tu v sobě máte. No, když to začnete praktikovat. Když to začnete vlastně dělat. Na akášické záznamy, jak se vlastně na ně napojit. Tak jsou různé možnosti. Možná vám se stalo třeba, určitě některým z vás, že jste se na ně vlastně napojili během života nevědomě. Ano, takže takhle to jde taky. Nebo potom v hypnoze je to třeba možný. Já vlastně používám metodu vstupní modlitby. Jo? Takže takhle se úplně jednotlivě, že si přečtu takovou vstupní modlitbu a takhle jednoduše se vlastně napojím na akášické záznamy, buď pro sebe, nebo pro někoho jiného. Úplně takhle nejjednodušší způsob. Jo? Ale hypnoza, reiki, všechno je tohle to možné. Způsob meditace. Opravdu. Tady jde, aby jsme se dostali na určité vibrace, na ty jemné vibrace, jo? Z našeho běžného vědomí. Takže takhle vlastně se můžeme napojit na akášické záznamy. Ano. To je na další dobu, to bych tady nemám čas říkat, ale těch modliteb existuje vlastně celá řada. Je to vlastně hodně známé v Americe, tam se hodně lidí napojí na akášické záznamy, ale už je to i v České republice, že vlastně víc a víc lidí se napojí na ty akášické záznamy. Takže takhle. Knížky, takže třeba Erwin Laszlo, Věda akášické pole, fyzik, kde přirovnává vlastně k akášu takovému tomu nejzákladnějšímu, nejpodstatnějšímu poli. To je velice zajímavá knížka. Teďkom nedávno vlastně vyšla knížka, myslím, že je to Monika Muranaj, a je to vlastně Kryonův channeling. Vyšly asi 3 její knížky a ta prostřední se nazývá vlastně Lidská akáša. Tam se hodně mluví o talentech, o dolování akáši, jak se můžete kouknout, kdy už jste co v minulém životě dělali a vlastně vzít si tuto energii, tuto vlastnost do současného života, když už jste něco uměli. Takže tahle knížka třeba, pak je Lakáše vlastně zmínka v mnoha knížkách, když se na to budete zaměřovat, tak to uvidíte v angličtině hodně potom knížek. Dokonce vyšla v angličtině i knížka, jestli znáte takovou sekci, angličtině je to for dummies, u nás se to překládá pro nechápavé, třeba matematika pro nechápavé a tak dále, běhání pro nechápavé, feng shui pro nechápavé, tak takhle vyšlo vlastně i akášické záznamy pro nechápavé, tak to mě hodně pobavilo a tam je to opravdu krásně v kostce vlastně daný. Takže takhle asi k literatuře na akášické záznamy. Ano, můžete. No. Nemusíte přes akášu, tohle to nemusíte nic dělat přes akášu. Jo? Když máme zablokovanou vlastně tvořivost, tak je to vlastně zablokované většinou vnitřní dítě, takže bych doporučovala různé meditace a odblokování vnitřního dítěte a vlastně chodit si s ním hrát. Pak si můžete vlastně kouknout, jaké máte přesvědčení o umělcích.
Jo, jak jsem říkala, většinou si myslíme, že třeba umělcem se člověk rodí a nemůže se tím stát, že třeba všichni umělci jsou opilí, jako nemají peníze a tak dále. To jsou takový ty přesvědčení ve všeobecné rovině, které nám k tomu můžou blokovat. A potom určitě váš strach, proč teda nechcete tvořit, proč netvoříte. Jo? Takže takhle vlastně, nemusíte přes Akáš, můžete si to sami uvědomit. Ta Akáš, že tam je to prostě jednodušší, že to tam vlastně hned vidíte, ale těch metod je vlastně celá řada. Tak jsou ještě nějaké dotazy? Má někdo? Já dělám kurzy, buď teda mám vlastně individuální klientelu, kde pracuju vlastně s problémem u člověka, anebo to dělám kurzy. Dělala jsem kurzy denní i dvoudenní, od těch už jsem opustila, protože to je skutečně malá doba na to, na Akášu, takže teďkom vlastně dělám takovou celoroční školu, kde je vlastně 10 lekcí a kde učím, jak se napojovat na akášické záznamy a rozvíjí se to tam, dělá se tam prostě ještě jiné věci. Takže takhle vlastně. No. Pak si můžete vzít na mě kontakt, vám dám vizitku, když budete chtít. Docházkovi. Tohle... Jde to taky dělat na dálku, třeba, no, je to lepší, třeba, jo, třeba během korony, já jsem moc s klientami napracovala, protože je to možné na dálku, ale je to prostě lepší, když s tím člověkem jste v místnosti, ta energie, je to úplně o něčem jiném, no, takže takhle. Tak máte ještě nějaké dotazy? Už asi končíme, nebo? A to zrovna nekašlu teďkom a musíme končit. Ano. Tak to ukončím, třetího partnera, nebudu to říkat nahlas, ale máte to tam určitě, to je nastavit. Tak jo, tak já bych vám moc chtěla poděkovat za dnešní pozornost, kdo budete chtít na mě kontakt, tak vám dám vizitku a přeju vám hodně štěstí, ať se vám tady na festivalu líbí a ať společně, když už tady vlastně jsme v té přelomové době, ať teda to konečně stvoříme to nebe na zemi. Tak vám moc děkuju, nashledanou.